ročník a bude chodit. Zase zpátky, bude chodit. Pak k němu přijde skupina holek, vylezou bazén, rozšíříš opět na širokou, aby zase tam bylo všechno. Potom zůstane sám, dopede ty holky, se zase zůžíš. Dobré odpoledne, vážení spolupčané. Chtěl bych vás jménem srozenství přivítat v prostorách nových jabloneckých hlad. A my už ho natáčím.